Pomocí programu Microsoft Teams můžete snadno zorganizovat nějaký třeba rozhovor nebo přednášku s odborníkem, který je klidně na druhém konci republiky. A potom přímo v těch Teamsech můžete ten rozhovor uložit a nahrát ho potom třeba na YouTube. Je to opravdu jednoduché a ukážeme si celý ten postup. První věc, kterou musím udělat, nebo je vhodné ji udělat, je založit tu schůzku. Tak já se třeba dneska budu chtít spojit s Martinou, takže zadám název nějaké schůzky, na tom za stolik nezáleží. A rovnou ji tam pozvu. A dám poslat. Tak. Martina stejně jako já bude ve svém Teamsu vidět, že v kalendáři má schůzku a bude mít možnost připojit se. Tak já teďka se připojím, protože jsem organizátor, tak se připojím a budu i nahrávat. Ještě než se připojím, než mě to jakoby pustí do té schůzky, tak je dobré zkontrolovat, že máte zapnutou kameru, mikrofon, aby vás bylo slyšet. A také je dobré se podívat na to, jaký ten mikrofon používáte, protože já mám třeba na svém počítači mikrofon přímo ve webové kameře a zároveň mám nějaký další, takže tady, když bych třeba nebyl slyšet, tak je ještě dobré zkontrolovat, jaký mám reproduktor a jaký mám mikrofon. Vidíte, já mám tady nastavenou tu kameru. Kdybych nebyl slyšet, můžu to změnit. Můžu také uskutečnit zkušební hovor. Tak, a když už je to v pořádku, tak se připojím ke schůzce. A už tam vidím Martinu. A protože ten rozhovor chci nahrávat, abych ho potom mohl dát na YouTube, tak tady kliknu na tyhle tři tečky a dám spustit nahrávání. Tak Martino, slyšíš mě? Ano, slyším, ahoj. Tak, my jsme teďka přímo jakoby v tom živém vstupu, jo? To znamená, vy teď vidíte Martinu přes celou obrazovku, tak jak já s ním mluvím, nebo přes obrazovku těch Teamsů, a tady vpravo dole vidíte moji miniaturu. Ten záznam potom bude vypadat jinak, jak si za chvilku ukážem. Protože já teď nahrávám, tak tady vidíte, že běží nějaké nahrávání schůzky s Martinou, a když takhle najedu myší do té spodní části, tak mohu ještě můžu s ní jakoby nějak dál komunikovat třeba po chatu a mám tady i nějaké další možnosti. Ale nic z toho teď nepotřebuju, teď jenom vidím, že mě běží to nahrávání. Tak, Martino, prosím tě, my teďka spolu mluvíme tak, jako bych mluvil s nějakým jiným člověkem třeba na druhé straně republiky. Řekni nám prosím, co jsi musela jako ten účastník, jako ten odborník udělat, aby ses mohla připojit. Musela jsi třeba něco nainstalovat do počítače, nebo jak to funguje? Tak musela jsem se přihlásit do svého účtu Microsoft Office 365, přihlašovací jméno a heslo a stáhla jsem si do počítače aplikaci Microsoft Teams. Potom když jsem otevřela Microsoft Teams stejným heslem a uživatelským jménem jako Office 365, tak jsem potom najela na levé straně obrazovky na kalendář, nebo té aplikace na kalendář a v kalendáři jsem si našla termín dnešní schůzky. Kliknutím na ten termín jsem se dostala do dialogového okna, kde jsem dala připojit se. Dobře. No, vidíte, je to docela jednoduché.
Ty Teamsy fungují na mnoha platformách, já s tím teďka nebudu nějak vás otravovat, ale jenom řeknu, že taková poznámka, až uvidíte ten záznam, je dobré nastavit si tu kameru tak, jako my jsme teďka s Martinou, že vlastně se koukáte přímo do té kamery, nekoukáte se někam na stranu, doprava nebo doleva, protože potom na tom záznamu ty obrazovky, já i Martina budeme vedle sebe a bude i pro ty diváky příjemnější, když se nebudeme dívat jako někam ven z obrazovky. Tak, teď už jsem mluvil dost a já se s Martinou rozloučím. Martino, já ti moc děkuju a Martina se teďka pomocí tady tohodle té ikony zavěsit, kterou ona tam má taky, tak se jakoby odpojí a zůstanu tam v tom záznamu už jenom já. Takže Martino, já ti moc děkuju a měj se hezky. Ahoj. Tak, a teď tohle je důležité. Už jsem tady zbyl jenom já a pořád běží to nahrávání, jo? Takže teď už ten záznam mohu zastavit. Najedu na ty tři tečky a dám zastavit nahrávání. Když to udělám, tak se mě to radši pro jistotu ještě jednou zeptá. A napíše mě to, že probíhá ukládání záznamu. Ukládání záznamu potom najdu v souborech k té schůzce. No ale nebojte se, když ho tam nenajdete hned. Podle toho, jak dlouho jste měli ten rozhovor, tak to trvá, může to trvat i několik třeba desítek minut, jo? Takže vůbec se tím jakoby netrapte, když tam ten záznam neuvidíte hned. Tak. Když už je ta nahrávka jako zpracovaná a dostupná, tak ji najdete v souborech chatu a je to tady takový jako náhled toho videa a nás teď budou zajímat tady ty tři tečky, protože když klikneme na tři tečky a dáme otevřít v Microsoft Stream, tak se nám otevře stránka s tím videem a na této stránce můžeme video ještě upravit, třeba odstřihnout začátek nebo konec a můžeme potom taky ten výsledný upravený soubor stáhnout a nahrát ho třeba na YouTube. Tak, tady vidíte to, o čem jsem mluvil, že když je ta nahrávka z toho Teamsu, tak my dva s Martinou jsme vlastně stejně velcí a jsme vedle sebe. Takže takhle to potom vypadá, když to zaznamenává ten Teams. Vidíte, že třeba ten začátek budu chtít nějak ustřihnout. Tak, stačí si jet takhle dolů pod to video a tady jsou zase tři tečky. První věc. Teď hned jednoduše můžete upravit střih videa. Takže kliknu na střih videa a musím chviličku počkat, než se to načte. Zobrazí se takovýhle jednoduchý editor, kde můžete třeba chtít uříznout začátek nebo konec. Když už je to hotové, můžete kliknout na použít a zase chvilku budeme čekat, než se ta nahrávka ořízne, než se to zpracuje. Jo, může to trvat opravdu několik minut, anebo i třeba několik desítek minut. V klidu se potom můžete vrátit třeba později. No a když už je to video ořezané tak, jak potřebujeme, tak zase půjdeme na ty tři tečky další akce a dáme stáhnout video. Stáhne se nám záznam, který můžeme potom třeba dál upravit, anebo ho rovnou nahrát na YouTube, anebo poslat někomu, kdo ho tam nahraje za nás.